díle. Cubák. Cubák hurvajst? Ta cedule. Jaká cedule? No cedule, čili veřejné oznámení, potažmo plakát. No a co má být? A tak čti. No československá přehlídka profesionálních loutkových. Ano, bola to šťastná myšlienka usporiadať v Prahe v Medzinárodnom roku dieťaťa a v dňoch Svetovej výstavy javiskového výtvarníctva a divadelnej architektúry prvú federálnu prehliadku profesionálnych bábkových divadiel. Scéna ústredního loutkového divadla a divadlo Spejbla a Hurvínka se staly po 7 červnových dní hostiteli 10 souborů z celé republiky. Den co den se vykládalo, stavělo, zkoušelo a hrálo nějaké nové představení. Východočeské bábkové divadlo Drak prišlo s pozoruhodnou inscenáciou Šípkovej Ruženky v režii Josefa Kroftu. Malinko se vrátíme a pojedeme tu Stínohru, jo? Tak jedem, můžeme jet. 50 let se už združují naši loutkáři v mezinárodní organizaci UNIMA, založené v roce 1929 v Praze. Avšak tradice našeho loutkářství je mnohem starší. První písemné doklady o marionetách jsou už ze 16. století. Bohatá minulost nášho bábkového divadla dává aj dnešným tvorcom veľa podnetov na premýšľanie. Aj v tom bol nesporný význam prvej celoštátnej prehliadky. Otvorila diskusiu, umožnila konfrontáciu, porovnávanie. Otázok bolo a je veľa, názory sú rôzne. Tak napríklad často diskutovaná účasť živého herca v bábkovom divadle. Jednu z možností předvedl soubor ústředního loutkového divadla ve hře Jevgenie Speranského Krása nevídaná. Je to odklon od loutkového divadla nebo přínos? Jednoznačná odpověď by jistě nebyla správná. Záleží na tom, kdy a jak živý herec vstoupí do loutkového představení a jak organicky s hrou splyne. Iný problém. Obecenstvo. V dobe obrodenia, kedy hralo bábkové divadlo jednu z najvýznamnejších buditeľských rolí, najmä na českom vidieku, kde takmer legendárnu slávu získal Matej Kopecký, patrilo bábkové divadlo všetkým, malým i veľkým. Neskôr však záujem dospelých divákov o bábkové divadlo upadá. A tak vzniká otázka, ako záujem dospelých znova oživiť. Oj, no počkej. Heluke! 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 O odpověď na tuto otázku se pokusili ostravští loutkáři ve své strašlivé komedii s čertem a ještě strašlivějším dopekla vzetím Johannese doktora Fausta, která má půvab pro diváky všech věků, i když pro každého v něčem jiném. Svoje slovo do diskusie povedali aj bábkári z Košického bábkového divadla, ktorí pre pražskú prehliadku vybrali scénickú kompozíciu zo slovenskej ľudovej poézie Vojny turecké a iné. Pravom ručkom konia sedla, pravom ručkom.
Samozřejmě, že ani Spejbl s Hurvínkem si nedali ujít příležitost předvést dětem i našim a zahraničním hostům něco ze svého repertoáru a přispět Hurvínkovými taškařicemi do všeobecné diskuse o současnosti a budoucnosti našeho loutkového divadla. Ano, už běžím, Hurvínku. Tak hoši, zlomte vás. Čuldo, nech už toho natahování, nebo si ještě nakonec strhneš pupík. Nech si ty poznámky a kouky reči hrát na tom svým xylolitu. Je, snad xylofonu, ne? No a co jsem řekl? Xylolit. No co má bejt? Xylolit je přece na podlaze. No a kde stojí, ty, kde stojí ten tvůj instrument? Taky na podlaze, ne? Je. Jsi připravený? Pažálsta. Cože? Pažálsta. No vidíš, jak to hned líp vypadá, když umíš aspoň jedno slovo francouzsky, že ano? No tak, jestli se připrav, já tadyhle pustím. Pustím desku. Ona se rozcákne. Hezky s citem. S paličkama. No tak. Jojo, můj stařičkej dobrý gramofonek. To je ještě materiál tohleto. Ten patří. Do sběru. Dobré to. Při pohledě do hlediska jsme si hovorili, že Bábkové divadlo patří asi přece jen predovšetkým děťom a že bez dětského diváka by ztratilo svoju největší sílu. Ale to je len náš názor, ktorý nijako nestojí na ceste objavovateľom a tvorcom nových krás tohoto milého umenia. No, a to by bylo všechno. Tak, co by na to, pane Kirchner? Já bych řekl, že to nebylo zdaleka všechno. Museli bychom ještě doplnit, že zde účinkoval například loutkářský soubor z Brněnské radosti, nebo ze štátného Bábkového divadla z Bratislavy, z loutkové scény, z Banské Bystrice, nebo z naší studijní scény Damu. A také divadlo dětí ze Splzně a naivní divadlo Liberec. Správně, Hurvínku. Tedy celkem 18 představení, což už je docela užitečná konfrontace našich loutkových divadel. To bych tedy řekl. A já taky.